Letos v létě se v Sušici sešlo kolem 5000 mladých lidí na akci, kterou pořádá Český ústřední výbor SSM a které se říká Setkání mládeže na Šumavě. Jeden je papír, druhý kámen, anebo slza, cokoliv. A tak to všichni hrajem a sebe neoklamem, jen dům a okolí. Papír zavalí kámen, za pomalu kámen roztrolí. A sotva ráno vstanem, už jsme hned cokoliv. Zajímalo nás, jací mladí lidé sem přijeli. Chtěli jsme vědět, čemu věří, čemu naopak nevěří, oč usilují, a tak jsme s některými z nich navázali kontakt. Co máte dohromady společného, že jste tady z jedné organizace, z jednoho místa, z jedné vesnice? No, a jako dokázali jste tam někdy něco už? Jo, dokázali, máme brigády. To máme zemědělství. Konkrétně. Svoji kubovnu si děláme, no, vůbec díváme ji, takže... My jsme toho dokázali hodně, ale... A třeba uznávají vás tam? Jo. Mám tam mládí zelenou. No, víte, oni říkají, svatáci nic nedělají, tak teď vyrážíme každou sobotu na brigády. A vy říkali, že něco děláte. Teď tam dřeme jako koně. Chutná. Je to moc dobrý, akorát, že to moc dobrý. Ano. Teda u nás ještě jsem nejedním, tak lepší jako tady. Tak ještě nějakou reklamu přidej. Třeba mohl bych, třeba jako dneska jsem měl k snídaní, co jsme dneska měli k snídaní. Salám. Salám. Vynikající. Hele, kluci, co jste tady tak zažili bezvadného nebo nejlepšího, nebo prostě váš zážitek tady nějak? Je tu hrozně holek. To je ono. Holky jsou tu pěkný. A proto jste tady, jo? Přesně tak. Co vy tady od toho čekáte? No, tak poznat nějaký nový lidi. Co ještě? Kamarádství, ten program kulturní a s lidma dohromady všichni společně, aby jsme tu byli. Na co se nejvíc těšíš? Jo, na ty rockový skupiny. Na rockový skupiny nejvíc? No. Na lidi okolo, takhle na kluky nebo tak. No to taky. Co čekáte tady od toho setkání mládeže? No to je jako akce taková, jako aby jsme měli nějaký ty, no. Je to tak jako spíš pro čárku, myslíte? Ne, to ne. A byli jste už někdy na něčem takovým? No, loni. Loni nás tu bylo pár, jako tři tady odsáď, tak jsme řekli, jaký to je. A jaký to je? No perfektní. Jo? Je to tu skvělý, no. Čtyřině bez rodičů, takhle. Byli jsme loni na srazu, který pořádal Jihočeský kraj, a bylo to ve Vimperku. No a tam... Takhle celá parta? Celá parta takhle. Všichni jsme tam byli. A tak jsme se za touhle partou vydali na střední odborné učiliště obchodní v Humpolci. Co je spojuje? Stejný učební obor a společně strávené 3 roky života. Když se řekne prodavač, je na tom něco hezkýho a něco, co vadí? No, bojí. Je to... Tak to hezký. No, to hezký. Styk se zákazníkama. Prostě líbí se ti dělat s lidma? No, líbí se mi s lidma. Je to lepší než sedět v továrně a furt jedno na to samý. A co vám třeba vadí teda? No, třeba dlouhý čekání, třeba když není co dělat. Malej nohy, co? No, odstání. O čem si myslíte, že by se na takové politické akci mělo mluvit? No, tak asi by se mělo mluvit o těch úplatkách, protože to tady je hrozně a každý na to kouká, jako že je to normální věc. Čili to je to, co vás pálí? No, určitě jo, ty podmínky naše, platový a to všechno. Dobře, vezmeme to od začátku. Setkali jste se někdy s úplatkem? No. Ty třeba? Setkala. Vážně? No. Ne, že to znáš z vyprávění? Ne, no v nás ze třídy je třeba holka, která třeba se hůř učila než já, tak se dostala na prostě na dobrý místo a ta třeba, co má jedničky nebo tak, tak třeba neníš nebo... A čím to je? Jak je to možný? Já nevím, no, to stačí třeba jenom tady u nás v obchodě, ty úplatky a to, protože to vidíme, když přijde třeba zboží a přijde něco, co není k dostání, no tak prostě se to okamžitě schová, nejdřív si to vyberou prostě prodavačky mezi sebou, no a potom teprve se to dá do krámu, když to zbyde, nebo vůbec, no. No to já nevím, to víte vy, když to je teda za pultem. A fakt to tak je? No, určitě? No určitě.
A je to správný? Není to správný, ale když je toho zboží málo, tak to takhle bude dělat každý, že si dá obálku a to zboží dostane. Je to si dávají obálky, jo? No taky někdy obálky. Když je to třeba, já nevím, mrazáky teďkom nejsou, tak se dávají obálky. A co se dává za takový mrazák? To já nevím přesně, já se do obálek nekoukám. Takže vy to znáte spíš jako z vyprávění, nebo vidíte i ty obálky? No, jako prodavaček naše, jsou starší. Jo? Ale nemělo by to tak být? No nemělo. Nesouhlasíte s tím? No ne. Ale určitě to budeme taky dělat. Za rok a půl, až budete vyučený? Byli bychom hloupí si to nevzít, to všichni berou a... No to mi teda vysvětlete, když s něčím nesouhlasím a stojím si za tím a jsem... Čestný člověk, tak to přece neudělám. Když je toho málo, tak si to vezme každý, to by si vzal určitě každý. Kdyby toho bylo dost, tak prostě se o to nebudou lidi hádat, nebudou ty úplatky a nic. Znáš někoho, kdo umí kšeftovat? Neznám. Neznáte nikoho takového? Ale jsou takový. Jsou určitě, jo, ale... A chtěla byste umět? Tak kdybych z toho něco měla? No to víš, že bys z toho měla. To ti můžu garantovat, že bys z toho něco měla. 5 let basy potom. A chtěla bys to třeba u mě? Ne, určitě ne. Ty jo, vejď. No. Jo? No, já nevím. Vzala bys jsi z vexláka třeba? No, vzala. A proč? To bych se měla dobře. Všechno bys měla? No. A nevadilo by ti, že prostě za pár let to můžou zašít? A... No, tak já bych spolíhala na to, že teď kom není zavřený, tak... Už tak by si spát vzala jinýho vexláka. Je někdo, kdo s tímhle nesouhlasí? No já, tak já bych si určitě nevzala, prostě všichni by měli mít stejně, ne? Tak nemělo by to být, tak když to nebudeme dělat, tak to nebude, no. Přicházejí do světa, který má spoustu chyb. Nesouhlasí s nimi, ale mnozí počas rezignují. Jde o to, aby se o problémech mladých lidí více hovořilo, aby se řešili. Aby zmizela věta, není to správné, ale budeme to taky dělat. Že jste na politické akci, to jste si všimli? Určitě. No, podle čeho? No, tak třeba podle těch hesel tady, nebo podle toho, že byl na tu manifestaci. Četli jste ty hesla? No, spíš ne. Jako všimli jste si jich, no, že tady jsou, ale... Jsme si, ale prostě nám nic neříkají, že to je to jenom taková fráze. A proč vám jako nic neříkají, jako že to je, že jste to... si to sem nedávali vy, nebo? No, je to pořád stejný, prostě jsme semka přišli, už to bylo všechno připravený, hotový. Nikdo nemohl nic říct na to, prostě co by třeba chtěla si sem dát, nebo co by nechtěla. A co byste si sem chtěli dát vy? Ne, no, myslíte, třeba... že by bylo možné jako si vyjádřit svůj názor? Myslím, že jo. Jak? Jo. Co byste si dali vy? No to třeba možnost říct svůj názor, tak aby jsme se třeba nemuseli bát, že potom třeba za to budeme něco mít, nebo si z toho nebudeme něco mít. Což vás no, to už to je určitě. Nebo potom třeba více mladých lidí do té funkce. Se mi zdá, že kdyby tam byly víc těch mladých, že by se to jako rozuměli s náma. Nevím. Kdyby to bylo za dobrou práci, spravedlivá odměna, jako prostě, kdo umí pracovat, tak ať je dobře placený a taky nějaký ty odměny. Čili si myslíš, že to tak není? No není to určitě. A dala by si to jako transparent, který by si třeba nesla tam na tu manifestaci? No klidně jo. Všimli jste si, že to je politická akce tohleto? Já jsem to nevšiml. Vůbec ne? Ne. Hesel je tu dost? Hesel je tu dost, no. A jako platný hesel, myslíš, jako, že jsou to ty správný? Já nevím, já pochybuju. Tak do, koho tohle, to jsou hesla všude tohle. Čteš je, ty hesla, co jsou tady? To umím číst, tak se je přečtu. A jak na to reaguješ? Nijak. Odkud jste? Z Prostějova. A co děláte? Učíme se na švadleny. To znamená, že šijete saka, kalhoty a tak? Uh-huh. To umíte? No, umíme, měli bychom. A když jste na setkání mládeže, co o toho čekáte? Pojďte mi taky něco říct, podat tam. Zablblem, ne, něco zažijem, poznáme nový lidi. Nebo, co třeba? Zahrajem si na kytaru s novou partou třeba. Co ty o to čekáš? Zasportujeme a nějak se spojíme třeba s jinýma. S klukama. No, taky, anebo jako je to svazácká akce, tak s jinýma svazákama podebatujem, jak kde to je se svazáckým prostě děním nebo hnutím, nebo nevím. To počkej, to myslíš vážně? No tak já nevím, já myslím, že proto se to tu dělá. Bude to tu třeba dobrý, třeba no. Někdy... Zablbnem. Zablbnem. Počkej, a vážně zablbnete? No dokážete... jo, my jo, my jsme proto teda. Dokážete blbnout? Tak já vás chytnu za slovo, jo? Dívky dostali 10 minut na rozmyšlenou a pak začaly jednat. Během půl hodiny prošli úplně neznámou vesnici, získali důvěru lidí a vypůjčili si staré dobové oblečení. A že nám něco zahrají. Jak jste to vzali, prosím vás? Stavili ve Velharticích a šli jsme od baráku k baráku, vyslechli jsme toho hodně. Co jste vyslechli? Že většinou velký sběr a nemají a spíš se báli, že jim to asi nevrátíme nebo co. No a pak jsme zašli asi k hodným babičkám a ty toho měli doma dost. Takže nám něco předvedete, jak umíte blbnout. A co to bude? Jano, co to bude?
To já ještě nevím, to musím něco vymyslet. Král Karel s Buškem z Velhartic teď zasedli si k dubovému stolu. Ti dva už pili mnohou číši spolu a zapěli si z plných plic. Ne, holky, mně se fakt líbí, že si to dokážete takhle vymyslet. Pojďte si takhle sednout, nechte to... A protože jsme pod hradem Velhartice, Nerudova básnička se sem docela hodila. Myslíte si, že takováhle nějaká akce, když si někdo něco vymyslí takhle dohromady, že to k něčemu je? Já myslím, že jo, že se u toho zažije sranda a prostě... Jako stalo se vám to už někdy předtím, že jste si takhle někde sedli, nebo že jste prostě někam přišli a vymysleli nějakou takovouhle věc? Hlavně se tím poznají noví lidi. Museli jsme uznat, že tahle parta umí dělat legraci. Že nesedí a nenechává se bavit. Kdo umí tohle, obyčejně bývá aktivní, i když jde o vážnější a užitečnější věci. Ostatně aktivita spojená s legrací a recesí je společná i jiným mladým lidem. Tomhle monstrum se říká šlapací autobus, jo. Také by to asi nazval. A to vždycky, když jedete na setkání, tak jedete na tomhle. Samozřejmě. A to je vás teda 8. Pojď to takhle obejte, se ke klukům dostaneme. Je vás 8, 9 vlastně si říká. Je nás 9, jede s námi na kole. Dalo by se říct regulátor. Regulovčík. A to dělá prostě co? Na křižovatkách stopuje auta. A to dělá kdo, regulovčíka? Tady Pavel taky. A co děláš? Pojďme to říct. No, když jedeme, tak já jedu na kole před nima. No, to tam na křižovatce třeba zastavím, když jede nějaký auta, protože ono se to špatně brzdí tohleto. To je dobrý. No, tak nás zastavíme na místě, tak já vždycky takhle praporek a vede nás stavím auta a oni projedou a takový navigátor, no, jako hele, trošku. To znamená, že jste parta. Musíte být parta. No, jsme, no. Ono vás to vlastně drží dohromady, že? No. Nemůžete utíct. No. Hele, ale taky, jako když jeden šlape a ty ostatní nešlapou, nebo takhle, obráceně, všichni šlapou a jeden nešlape, no tak mu nadáváte, ne? Pozná se to. U nás nestane tady to. No, pozná se to taky, no. Jak to? Pozná, jak to, že nestane? My jsme prostě takový... Když všichni, tak všichni. Všichni, jak všichni, no. A ve všem? Ve všem. No, jo, skoro jo. Kdo sem přijel s nějakým nápadem jako tihle kluci nebo za nějakým cílem, třeba soutěžit ve volejbale, toho to tady bavilo. Ale kdo spolehal na to, že ho někdo pobaví, snad sem ani neměl jezdit. Setkání mládeže je v první řadě politickou akcí, ke které patří semináře, brigády, společná mírová manifestace. Ale každý si mohl vybrat i z bohatého sportovního a kulturního programu. Co tady poslouchají? Dej si to, ona mě neslyší. Co to tam poslouchají? Michala Prokopa. A to ti nestačí, jakože tady spousta kytar okolo a koncerty? Ale jo, stačí, taky tam sedám a poslouchám to, ale... Jako spíš si sama radši sedneš tady? Ne, ta... to ne. To jenom podle nálady, někdy. Hmm? A ty ho máš moc ráda? Mám. Jak moc? Tak hodně, no. Moc? Je tam Prokop? Ukaž. Je tam. Je tam Prokop? Dej to takhle ještě diváko, aby viděl. Za tu velhartickou básničku jsme chtěli děvčatům udělat radost. Tak třeba takhle. Naši vrstevníci nebo jako kolegové jsou třeba mladší a mají víc takového elánu proti vašim zkušenostem a tak si mají nějaké výhody v tom. Má to výhodu, že vy máte zkušenosti a má to výhodu, že oni mají elán? Má. Obojí má výhodu samozřejmě. No. Těžko říct, no, nevím, já nevím přesně teď, jak ta otázka je formulovaná, v čem, jako v čem vidím výhody mládí a elánu a v čem vidím výhody zkušeností. Hmm. To je životní problém. To, myslím, nevyřešil ještě nikdo. Potom zpíváte písničky konečně. Asi tak, no. Styl, který hrajete, není vlastně jako takový ten proud, který je běžně poslouchaný. Musel jste o tu svou hudbu vlastně nějak bojovat nebo nějak ji prosazovat? Někdy v životě třeba. Pořád. Celých 20 let nebo kolik hraju, jsem o to musel bojovat. Samozřejmě, že ta hudba se vyvíjela, ale ten boj je prostě neustále. To je život. No. A co se pro to musí všechno dělat? Asi úplně všechno, čeho je člověk schopen. Čili tohle je to, co vás baví, to, co vás zajímá, to, co chcete v životě dělat. No tak a neskusil jste třeba dělat jinou hudbu, za která by šla, za kterou byste měl víc peněz? Nebo? No, zkoušel, bohužel jsem to dělal. Bohužel? Bohužel, no, pro sebe bohužel, myslím i pro tu hudbu, bohužel. Někdy v začátku 70. let jsem měl takový období, kdy jsem měl pocit, že to prostě s tou rockovou muzikou nebo s tou, na který jsem to postavil, nepůjde, ale po několika letech jsem dospěl k názoru, že to je slepá ulička, takže jsem se zase vrátil a myslím, že to bylo v pořádku. A vy tím chcete teda něco říct lidem? No určitě. Máme líp považovat za kumšt, což jako chceme, nebo o což já třeba sám osobně bojuju celých těch 20 let, tak
tak by měla odrážet život tak, jaký je, takový, jaký je. Měla by to být v první řadě pravda, samozřejmě. A měla by být ovšem ta pravda nějakým způsobem opravdu umělecky zobrazená. To znamená, že je potřeba nejenom vědět, o čem by to mělo být, ale mělo by to být taky, měli bychom to taky umět. Takže lakovat na růžovo třeba v písničkách, aby byly optimisticky radostný, krásný. Já myslím, že život takovej není a v tom případě to ani není důležitý, nebo není to nutný, abychom to takhle nějak... Planej optimismus nikdy ještě nic nevybudoval. Vraťme se však zpátky do Sušice. Čem by měl být dnešní typ pro učiliště typem? Především v přístupu k lidem. Nestačí někam přijet, tvářit se jako mistr světa a čekat, že ostatní přede mnou padnou na znak. Naopak, jde o to přiblížit se ostatním, najít si kamarády, vložit do toho kus vlastní aktivity. A co se ti tady líbí? No, líbí se mi tady, že jsme nemuseli dodržet třeba tu službu, co jsem měl přes noc. To bylo dobrý. Službu? Bych to nevydržel. Jakou jsme službu? No, službu u brány. To bylo hrozný, celou noc hůru. Kdyby jsi mohla popovídat s předsedou Svazu mládeže, co by se zeptala? No, zeptala bych se ho, co se sama může vůbec dělat, a tak různý ty... Jako v čem, v jaký oblasti? Ty jsi něco tady zažila, kde se o tomhle mluvila? No, včera na schůzi. Co tady bylo za schůzi? O životní zprávě a o přírodě a o různých... Životní prostředí, jako jo. No, a tam se probíralo, jestli může jako Svaz mládeže něco dělat tam, jo, nebo? No, taky. Jestli různé aktivity a tak. Tak kde jste byli na brigádě? V Ostružnu. A co jste tam dělali? Stavili jsme stany pro pioníry. A dobrý? Dobrý, dobrý. Víte, že je to politická akce tohleta? No, víme. Přijeli jsme sem tak jako na politickou. Podle čeho se to dá poznat třeba na první pohled? No tak asi podle toho, že všude jsou vlajky, znaky, hesla. A když vidíte, chodíte okolo těch hesel, četli jste nějaký třeba? No jo, tak jsou tady hesla. Pamatuješ si nějaký třeba? Tady okolo. Četla jsi nějaký, ty? Mě nezaujali pořádně, takže jsem si jich nevšimla tolik. To znamená, že když tě nezaujali, takže nejsou třeba správný? To jsem neřekla. Je tam třeba mládí za mír. Tak jo, to beru, to je jasný. Ale další jsou tady, které mi vůbec nic neříkají. No a máte třeba vy nějaký, nechci říct zrovna heslo, ale třeba nějakou větu nebo někde něčeho, nějaký úryvek, podle kterého vy se řídíte? Máš? No tak mi se třeba líbí, se jednou řekl Vabí Daněk,
že i kdyby všichni stáli a já si myslela, že je lepší sedět, tak sedět zůstanu. Myslíš si, že kytara může být takým jako nástrojem nebo nějakou zbraní? No, jako, tak nevím, si ovlivní názory, ale třeba jako, že se tam ty lidi sejdou a že si zaspívají společně, tak už... Znáš třeba někdy nějakou písničku s názorem? S takovým, kterým třeba jste vyjadřovali tady těma větičkama? Ty jsi říkala nějaký třeba úryvek? Třeba medvěd, občanku zpívá. No, hraju to jinak určitě, ale... Do kapsy občanku a taky korun páru prostřed přírody. Přijímat ticha dar, to všechno přes škleby lidí, co nechápou nic. Nechápou, že chcem jen v klidu žít, svědy nám děsnej, když to musí být. A říkat někde něco, co svírá nám rty. Otřelý fráze a slzy do očí, známe to, známe. Vždycky se roztočí jen proti nám, kdo nosí tu láckej kříž. No, to je jedno z toho. Kluci, proč jste tady? Jsme tady proto, aby jsme se seznámili jako prostě takhle s týma SSM, jako s dívkama třeba a takhle. A vy jste tady oficiálně jako... Oficiálně. Jo, a kdy máš odznak? Odznak ve stanu. A tohleto je jako co? Tohleto... Nevím, jak bych to řekl. Jako, no... Prostě řekl bych takhle. Je to přikrytý. Štěně, ne? Ano. Se tomu říká. A to myslíš, že to sem patří takhle? Já si myslím, že ne. Kolikátka to je? Jako štěně, kolikátí to je? Tohle je to stupňový, kolika stupňový? Stupňový, je to 10. Plzeň. 8. Protože jsme z Plzně, tak pijeme Plzeň. Ale nechtěli jste to vypili? Tak 3 piva. Kolikátka je to sup tady? První. Druhý. Třetí. Já mám stan tamhle vedle vás, takže tak třetí. Jako to vím, no. Třetí, dobře. Ale prostě nechtěli bychom, aby tady jsme jako pobudovali nějak obecenstvo. To jsem si všiml, já jsem nemohl spát jako v noci. Je. Jako chtěl jsem na vás vlítnout, jo, ale pak jsem si řekl, že je lepší to natačit. Co říkáš? Já neříkám vůbec nic, ale jsem ticho jak pina. A myslíš, že to je v pohodě, jo? Jako, v pohodě, že no. Já si myslím, že to není správný, jo. Jako mě tady nevíc mrzí, že tady chybí ty kapely, jako je pohoda a tvoje teda. Tak to by se ti líbilo, jakože tady pivečko, ne, no. To by měla být prostě politická akce pro mládež, takhle, pivečko, sud, kapela. Já bych to měl politickou akci, ne, tak setkání mládeže, tak setkání mládeže, ne. Ono to je politická akce. Takový neformální setkání, ne. To není neformální setkání, to je politická akce směřovaná tak, a víš to, je to tam napsané na těch odznačce. No je to na setkání, no. Víš, kdo to pořádá? No, vím, no. Víš, kdo je předseda UVSSM? Nevím. Nevíš jeho jméno? Nevím. Víš jméno předsedy UVSSM? No, byl tam jeden. A kdo tam je teď? Teďko nevím. A znáš jméno svýho předsedy aspoň? Já. No, seš v SSM? Jsem, no. A víš, kdo je tvůj předseda? Můj předseda je Bendová, ne? Čem vidíš smysl svazu mládeže? Smysl. K čemu to je? No, je to dobrý, že něco se udělá pro tu organizaci, pro tu školu, ne? Jezdí se na tyhle akce a jsou to dobrý akce. Prostě se tu poznáme a kamarádství, tak všechno dohromady. Ty jsi předsedkyně, víš? No. A jak se cítíš v téhle funkci? Úplně normálně, jako všichni ostatní by to dělali. Dělám, co se dělat musí. A chtěla bys jít třeba někam dál, jako víš, do dalších funkcí? Když by mi dali možnost, tak asi jo. Víš, že jsi třeba navržená na kandidátku? No, to nevím. A co ty na to? Když bych mi to řekli, tak asi bych to šla dělat. Přemýšlela jsi o tom někdy? No, trochu jo, no. A k čemu je tohleto? K čemu je to dobrý, no? Prostě něco dokázat, ne? Pro ty lidi. Něco udělat. A myslíš, že to tak vždycky je? No, vždycky ne, no, ale snažit se o to aspoň. Takový i takový byli účastníci setkání mládeže na Šumavě. Jedním z vrcholů setkání byla návštěva delegace ústředního výboru KSČ na tábořišti. My jsme zachytili část besedy s předsedou ústředního výboru SSM Vasilem Mohoritou. Pořád se mluví třeba o cestování, že se má poznávat jako na vlastní oči. Já si myslím, že jako je to dost omezený u nás, třeba do kapitalistických států. Nemohlo by se nějak pro to něco udělat nebo tak? Člověk se nepodívá tam, kam chce. Bude se pro to dělat. My máme ve čtvrtek, budeme předsednictvu ústředního výboru svazu mládeže projednávat podíl svazu mládeže na cestování mládeže, protože chceme, aby to bylo komplet celý, to znamená, abychom jezdili všude, že jo? Abychom mohli jezdit po Československu, abychom mohli jezdit do socialistických zemí, no abychom mohli jezdit i do těch kapitalistických zemí, jak si říkala.
Tam je problémů několik, že jo? Především ten základní problém je problém ekonomický. To není žádný tajemství nebo žádná novinka pro vás, že prostě když jako jedete do zahraničí, no tak musíte si dostat ty peníze v té měně, do kterého státu jedete. No a bohužel ta naše ekonomika neprodukuje těch deviz, dolarů, marek a tak dále tolik, aby jsme mohli každému dát tolik peněz, aby mohli jet dál. Ale... Pořád se mluví v televizi nebo v tisku, že mladí mají zelenou a nám se zdá, že nějak moc příležitostí nemají, nebo... Mladí, že nemají zelenou, jo, myslíš? No tak pravdou je to, že moc neměli zelený, no, teďko v posledních letech, ale teď je třeba vycházet z té reality, která je a který teda můžete slyšet i ve vystoupení generálního tajemníka Sudra Jakeše, že prostě to je věc, která se musí především změnit. Že když chceme něco přestavovat, předělávat, přebudovávat, tak jak i to znáte dobře, tak jako je potřeba, aby se mladí lidé dostávali daleko více do funkcí. Na mírové manifestaci se pak hovořilo o tom, že vztah k mladé generaci, k jejím potřebám, tužbám a životním perspektivám je tou nejlepší investicí pro budoucnost. My jsme se snažili zachytit postoje a názory těch, o kterých se mluvilo. Současné mladé generace. Jeden je papír, druhý kámen, anebo slza, cokoliv. A tak to všichni hrajem a sebe neoklamem. Jen dům a okolí. Plamen spoliká papír, slza pomalu plamen uhasí. Jeden se nudí, druhý trápí. Ptáme se, proč asi. To ještě není konec. Požádali jsme o vyjádření k tomuto filmu předsedkyni Českého ústředního výboru SSM Zdeňku Tesařovou. Mají tedy tyto akce smysl? Já se domnívám, že mají, protože chceme, aby se naši chlapci a děvčata setkávali, aby mohli konfrontovat svoje názory, aby zažili spolu společné chvíle, mohli diskutovat. Jak vyplynulo tady z toho filmu, tak někdy je jednodušší na takovéto akci kritizovat, že se tam třeba všechno nepovedlo, nepodařilo, ale mnohem těžší je vyjádřit svůj názor, jak by to mělo být. A jak jsme viděli, asi mnohem těžší ještě bude sám přispět. A během těch 4 dnů setkání mládeže na Šumavě měl každý z účastníků možnost přispět, tak říkajíc, svou hřivnou do mlýna a přinést něco nového do toho programu. A jsou v pořádku ty metody, ty prostředky, včetně těch nápisů, které užíváte jako organizátoři? Já se domnívám, že jsou. Víš, je to prověřeno 22 ročníky setkání mládeže na Šumavě. A jak i tam řekl Michal Prokop, že je potřeba skloubit asi ty zkušenosti těch starších a elán mladých, tak se domníváme, že je potřeba vyjít z toho základu, který už máme, no ale dnešním chlapcům a děvčatům nabídnout asi něco víc, než jsme třeba nabízeli před 5 lety. No a proto chceme i ten příští ročník už koncipovat trochu jinak, dát možnost nejenom dialogu našich chlapců a děvčat mezi sebou, i dialogu o svazácké práci, ale vytvořit prostor i dialog se zahraničím, s mladými lidmi ze socialistických států, ze západu, aby měli možnost konfrontovat svůj názor třeba co děláme v oblasti životního prostředí, což jak vyznělo, o to velký zájem je. Aby mohli konfrontovat, jaký je životní styl mladých lidí v zahraničí, u nás. Aby mohli vést ten dialog, tak říkajíc, přes hranice, aby si na tomto setkání obrazně řečeno podali ruce.